Ahoj ve spolek, Rob se hlásí z Číny. Tak, tady máme první vlog, pro trošku starší generaci videoblog, pro ještě starší generaci prostě tady budu chvíli mluvit do kamery. Ohledně cestování už jste si možná přečetli můj první blogový post na téma, jak se cestuje z Pejprnic do Tinanu. Cesta to byla docela dlouhá, z letiště z Prahy, tak jsem letěl do Pekingu Hainan Airlines. Byl to let poměrně dlouhý a zábava byla v letadle poněkud horší, protože nefungoval žádný z monitorů v sedadle a jediný, co bylo k dispozici, byly tablety, kde bylo všechno v čínštině, takže jsem si příliš zábavy neužil. Naštěstí jsem sebou měl dost věcí na čtení a úplně jsem se nenudil. Po příjezdu mě vyzvedla zahraniční koordinátorka, odvezla mě na kampus. Kampus máme celkem pěkný, je tady asi 30 000 studentů na celé škole, semestr tedy začíná až 7.3. a dohromady má škola kampusy 3. Já sám jsem v nejstarším z nich, který je ale zároveň nejmenší z nich, přesto je, řekl bych, tak 2x až 3x větší než areál VŠE na Žižkově a na Jižním Městě zkombinováno. Je tady nemocnice, jsou tady asi 3 menzy, je tady samozřejmě spousta budov pro učebny, koleje jsou tady pro zahraniční studenty, kde jsem já, a zároveň pro Číňany. Můj pokoj vypadá asi takhle, je to dost nadstandard, stojí asi $7 na den. Číňani proti tomu mají pokoje sice zhruba stejně velký, možná o trošku větší, ale jsou tam 6, takže já jsem za tohle dost rád. Jedna z prvních zastávek v Tinanu, kromě kampusu školy, byl úřad, kde se člověk zaregistruje jako rezident, aby získal rezidentskou kartičku a zároveň určitou formu víza, který mu umožňuje cestovat z Číny a do Číny po dobu, na kterou je to vydaný. Tinan samotný vypadá dost jako je v mým článku na téma realitního trhu v Číně. Hodně se tady všude staví, hodně budov je prázdných, hodně budov je šedých, vysokých bloků. Ale samotný centrum města je zajímavý. Střed Tinanu tvoří náměstí Jara se jmenuje, kde je taková zvláštní socha, fontána, která hraje do té hudby, stříká všude možně. Do toho centra mě vzal můj kamarád Han, který tady má na starost zahraniční studenty a hodně mi v tom pomohl. Hledali jsme nějaký první nákupy, nějaký základní nádobí, nějaký příbory, hrnce, mlíko, čaj, takovýhle nějaký věci. Scháněli jsme, jak se cestuje vlakem, když člověk teďka pas má právě na tom úřadě, který jsem zmiňoval, a víc takových věcí. No, byl to skoro celodenní vejlet, ale stálo to za to. Asi nejvíc v Číně jsem si připadal kolem hlavního nádraží, protože hlavní nádraží, přímo proti němu je autobusový nádraží, uprostřed toho všeho stojí všude taxíky, mezi tím samozřejmě se pohybuje asi 1 miliarda lidí, takže docela divoký. S angličtinou to tu není úplně slavný, takže jsem rád, že mám občas překladatele a občas se musím hodně snažit, ale je to dobrodružství. Cestou zpátky jsme s Tchangem ještě koukali, kde by se tady dalo cvičit, to by mě lákalo hodně, abych se trošku vrátil do formy, která mi za studium v Praze dala bohužel pomalu s Bohem. Něco jsme našli a vypadá to, že příští týden bych se tam mohl přihlásit a mohl začít pomalu, ale jistě. Tak jo, to je asi zatím ode mě všechno. Dávejte na sebe bacha, bando, a příště zase na viděnou. Ahoj.